Dalším hostem Škoda olympijské jízdy je florbalový reprezentant, vynikající střelec a tahoun týmu Milan Tomašík. Milan, ahoj. Ahoj, zdravím. Milane, za kolik týmů jsi byl schopen hrát superfinále? V Česku se mi to podařilo v roce 2009 s Vítkovicemi a vlastně letos s Mladou Boleslaví, takže ze dvěma. Ty jsi si ale neskracoval chvíle mezi tvým působením ve Vítkovicích a v Boleslavi dovolenou nebo účastí v jiných českých týmech, ty jsi odešel pryč. Kam jsi šel? Ano, odešel jsem vlastně v roce 2010 na 6 let do Švédska, kde jsem vlastně působil v Dalenu, v Linköpingu a ve Visby, takže prošel jsem třemi kluby. Sáhl Švédsko po hráči z Česka, jak si je zaujal a čím jsi byl tak výjimečný, že sáhli až k nám? Shodou okolností jsme tam hráli akademické mistrovství světa v roce 2010 a už tam jsem se vlastně sešel s manažerem týmu Dalenu. Zůstali jsme v kontaktu a prostě se to přes to léto nějak upeklo, takže určitě oni mají přehled, ty švédské týmy, o těch reprezentantech a pořádal se tam turnaj prostě a viděli mě naživo a potom jsme byli v kontaktu a pak se to upeklo. A když jsi procestoval díky florbalu teď část Evropy a teď bydlíš, tuším, že bydlíš v Mladé Boleslavi, kde jsi byl nejspokojenější a proč? Těžko říct, doma je doma, takže asi v Ostravě, to je první věc. A líbilo se mi všude, zkusil jsem vlastně tři takové extrémní destinace, kdy Dalen, Umea, to je vlastně na severu Švédska, kde 6 měsíců v roce je vlastně zima a tma, takže to byl jeden extrém, pak jsem šel vlastně na ostrov, kde zase pořád foukalo, bylo hezky. A teď jsem tady v Česku, kde je od všeho trochu, takže zatím se mi tady líbí. A co studuješ, jestli se můžu zeptat? Momentálně studuju na Škoda Auto Vysoká škola, magisterské studium, obor marketing. A budeš marketingovat florbal, anebo budeš marketingovat škodovku, ve které právě teď třeba sedíme a ve které si dorazil na náš sraz? Tak to ještě je daleko, zatím jsem ve druhém semestru a mám s tím co dělat, protože od mého studia ukončení bakaláře uplynula nějaká doba, takže si matně vzpomínám na některé věci, ale uvidíme. Pojďme zpátky k tomu, že se bude pořád mistrovství světa tady v Praze. Kolik týmů hraje mistrovství světa a kolik týmů, znova se tam na stejnou otázku, je těch, kteří vás můžou potrápit? Tak Ačkovou skupinu vlastně hraje 8, Bčkovou 8 a z toho se vlastně potom tvoří to playoff. Reálně ta užší špička jsou to vlastně ty 4 týmy, které už jsem tady jmenoval, Švédsko, Finsko, my a Švýcarsko. Ale v tom těsném závěsu za náma Norsko, Lotyšsko, ty evropské státy, ty se taky, vlastně je to ten turnaj, jeden zápas, tam se může stát cokoliv. Já si to představuji trošku jako hokej, ale asi mě vyvedeš omylu. Jsou 2 skupiny po 4, první myslím tuším postupuje rovnou do čtvrtfinále a zbytek, já sám nevím, jak je ten systém. Ti vítězové skupiny hrajou o jeden zápas míň a nehrajou vlastně s těmi papírově slabšími týmy to osmi finále. Takhle to mluví za všechno, protože když ty nevíš ten systém, tak je jasný, že jde jenom na výhry. Jo, jak jsem říkal, zápas od zápasu, výhra od výhry. Ve sportu se nedá nic predikovat dopředu, ale jak vidíš v současnosti vaše ambice, co byste chtěli urvat na tom domácím šampionátu? Tak pokud budu realista, tak ta bronzová medaile by byl opět úspěch. Ale je to turnaj, je to potom o tom jednom zápase, už dvakrát jsme byli v semifinále strašně blízko proti těm Finům. A v tom jednom zápase se opravdu může stát cokoliv, když to zní jako klišé, ale myslím si, že ti lidi, kteří tam budou, tak tu bronzovou medaili budou brát všemi 10. Kdybyste ještě něco říct vašim divákům, kteří přijdou do arény, tak je můžeš pozvat. Určitě přijďte, budeme vás potřebovat. Dneska si jasný, sport není jenom o sportovcích, ale i o divácích, přijďte podpořit, přijďte táhnout za jeden pro vás. Přijďte jeden tým, florbal, český olympijský tým. No, díky. Také díky. Čau.